Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál a jsme tady s dalším šermířským videem, tentokrát na štít a meč proti štítu a tesáku. Technika opět nevychází z žádné šermířské knihy, ale jsou to přímo naše zkušenosti. Takže, co budeme v tuhle chvíli bránit? Jak už jsme si v jednom videu řekli, v momentě, kdy zaútočím na soupeře, tak vždycky se mi z té útočící ruky stává předsunutý terč. Ať už zaútočím jakkoliv, tak prostě vždycky je možnost mě do toho předsunutého terče prostě zasáhnout a potrestat za ten útok. Ukážeme si v tuto chvíli jednu z možností, jakým, jakým se to dá bránit. Útočím, asi se otočíme, on to bude líbit útočím na soupeře, útočím mu na hlavu a nic nedělej, snažím se prostě zaútočit rychle, soupeři na hlavu, a soupeř nám soupeř provádí kryt a provádí předsek, předsek, na tu ruku. To znamená, snaží se zachránit hlavu a v tu samou chvíli nám provádí vlastně útok na tu naši ozbrojenou paži. Vrát se zpátky. My po vlastním útoku přisouváme štít, štít dopředu a snažíme se ubránit tu naši ruku. Ten štít tady ale nezastavuje, ale tímto hrotem, pokračuje před. To znamená, nadspeme se pod soupeřů v štít a soupeřův štít zdvihneme a náš hrot přemíříme proti soupeři. Ukážeme si to velmi pomaličku. Útočím na soupeře, bráním ruku, pokračuju v pohybu, otevírám soupeře a přemířuju hrot. Ten útok může být vedený ze spoda do hrdla, nebo může být vedený třeba do podpaží, nebo kamkoliv, kamkoliv jinam, kde zrovna uznám za vhodné. Velice často ve středověku ty lidé na sobě měli nějaké ochranné odění. To znamená, velmi často se děje to, že třeba zde, nebo po případě ještě horní část břicha, je v podstatě pro mě z této vzdálenosti neprobodnutelná, protože tam prostě nemám ten nápřah, nemám tam tu energii, kterou bych potřeboval. Ale i kdyby to byla nějaká brigantína nebo nějaký kiris, tak zde ten krk je vždycky o něco měkčí. Podpaží je vždycky o něco měkčí. Je tam prostě méně toho ochranného odění, protože soupeř se v tom musí nějakým způsobem hýbat. Stejně tak spodní část břicha je zase o něco měkčí, aby se lidé mohli pohybovat, mohli hýbat nohama a hlavně, aby dokázali aspoň trochu používat ten trup. To znamená, ještě jednou ty cíle, které tam máme, je, že útočím, ubráním ruku, pokračuju vpřed a jeden ten cíl je krk, druhý ten cíl je podpaží, po případě jakýkoliv nízký terč, třeba ty třísla. Velmi dobrý, velmi dobrý, terč, protože tam zase kvůli tomu pohybu tam prostě musí být, musí tam být volno. Ukážeme si to i z druhé strany, ono to bude vidět teda mnohem míň, ale jenom ať vidíte ten nástup toho tím štítem. Útok, obrana, nástup štítem, a vlastní bod do soupeře. Nevím, jestli to vidíte, tady je můj hrot, tady je v tuhle chvíli u krku. Poprosím, vem si masku a ukážeme to v trošku rychlejším tempu. Já čas využiju k tomu, že zase, pokud se vám naše tvorba líbí, tak nám dejte like nebo odběr a pokud nás chcete podpořit i víc, tak můžete na platformě Hero Hero. Tak ukážeme si to z téhle strany a protože má kolega masku, tak se ten bod budu snažit situovat na to hrdlo. Takže můžem? Ukážeme si to i z druhé strany. Tak. Toliko obrana proti předseku s mečem, po případě s tesákem a štítem. Takže zde nám Borek. Pokud se nás budete chtít na něco zeptat, tak dole pod videem rádi vám odpovíme. Díky a čau.